Je paradox, že dílo, které Komenský považoval za své nejzásadnější, tedy rozpravu o nápravě věcí lidských, nedokončil. A mně to připadá symbolické. To se nedá dokončit. Ale stojí za to se o to snažit. A to bych vám popřál, tu snahu. Protože i když se o to budeme snažit, tak už to něco dobrého přinese. Ať už to dopadne jakkoliv. To, co vidíte před sebou, je tedy asi taková ta nejdůležitější část celého toho projektu. Pokud vám to přijde zajímavé a budete do toho chtít jít, tak přijdete na tento web a tady se dozvíte něco malinko o tom projektu. Ten náš Komenský před 350 lety zapřísahal na smrtelné posteli svého syna Daniele, aby dokončil knihu, na které Komenský desítky let pracoval. A ta kniha se jmenuje, asi vidím, že někteří to máte v materiálech, ta kniha se jmenuje Obecná porada o nápravě věcí lidských. A jak říkal Marek Eben, to se nedá dokončit, ten syn Daniel to nedokončil, ani Komenský to nedokončil. Ta kniha se dokonce ztratila, někam se založila a po staletí byla prostě ztracena. A teprve roku 1934 Dmitrij Čiževský, jeden skvělý slavista a komeniolog, objevil. Pak přišly různé režimy, války, totalita a ty moc tomu nepřáli. A teprve v roce 1992 se ta kniha dostala českému čtenáři v českém překladu do ruky. No a my jsme si řekli, teď když je teda skoro rok 2020, že bychom chtěli pozdvihnout tu výzvu Komenského, dokončit to. Jako dokončit to metaforicky, protože je jasné, že to se nedá dokončit, ale navázat na to. Jestliže on tenkrát přemýšlel o tom, co je v nepořádku s člověkem, s tímto naším světem, co, jo, jako všichni to tak nějak tušíme, že něco je špatně, věci nejsou tak, jak by měly být a on to geniálně popsal, pojmenoval, v čem je problém a navrhl nějaké řešení. No a my jsme teda na to navázali a řekli jsme si, co kdyby ve všech školách, a popravdě, kež by to zasáhlo celou naší zemi, jsme se nechali konfrontovat tou Komenského poradou, jo, poradili se nejprve s ním, co on říká, tak se něco dozvěděli o něm, o jeho době, naši žáci, naši studenti se jako zajímavým interaktivním způsobem, za chvíli vám to ukážu, se dozví něco o Komenském a o tom, co on říkal. Za druhé, uvidíte, že ten web, vlastně ta kniha, ona je to kniha interaktivní, tak vás nebo studenty přivede k tomu udělat vlastní poradu dneska, co teda, když se rozhlédneme dneska, slyšeli jsme, co Komenský říkal, že je špatně tenkrát a uvidíte, budeme žasnout, že po 350 letech se toho vlastně moc s lidskou povahou nezměnilo. Ale pojďme se poradit dneska, rozhlédnout se v naší obci, v našem regionu, v naší škole, v našem městě, nebo v naší rodině, v našich vztazích, v našich médiích, v naší politice. Prostě pojďme se rozhlédnout kolem sebe, jestli tu není náhodou něco, co je v nepořádku, co bychom uměli identifikovat, ať už je náš věk jakýkoliv. Jo? Budete-li na druhém stupni nebo na střední škole, pokaždé vám žáci či studenti identifikují něco jiného. A potom, co to identifikují, tedy třetí krok, pro nás vlastně nejdůležitější. Ta kniha je navede, přivede k tomu, aby identifikovali jednu věc, položili prst na jednu věc, kterou by fakticky mohli udělat. Aby se jenom neřečnilo v tom výročním roce. Ono se bude řečnit a budou konference a sympozia, to je dobře, ale my bychom rádi
aby se jenom neřečnilo, aby se fakticky něco udělalo. A tak si od toho slibujeme takovou jako aktivizaci, takové rozcitlivnění, jako vnímavost, aby se žáci rozhlíželi kolem sebe a vnímali to očima. Já nejsem jenom ten, kdo tady, jo, já jsem tady a slušte mi, jo, dejte mi ten servis, který mi náleží, ale aby se dívali očima, jak bych já mohl přispět k tomu, aby tohle místo bylo lepší místo k žití. Tak to je základní idea toho projektu. A teď. Já vám nejprve stručně ukážu ten web, jo, jak do něj proniknout, co tam je, co můžete očekávat, jak s ním zacházet. A pak v druhé části bych vám chtěl dát, jak to říct, přivonět k té Komenského poradě, jo, k tomu dílu 350 let starému, jak teda on o těchto věcech přemýšlel, protože je to opravdu hluboké a nadčasové to, co on tam říká. Tak tedy, když otevřete ten web, já si k tomu sednu, můžete kliknout nejprve o projektu, abyste se dozvěděli zhruba tu strukturu, co se vám nabízí. Tam zjistíte, že se vám nabízí kniha nejlepších citátů z té porady. My jsme totiž, to jsem vám neřekl, ta porada má 1600 stran a ještě pořád není dokončena. Tak jsme připravili zkrácenou verzi, asi na 250 stranách. A další věci, je tam možnost zakoupit si velmi levně výstavu Komenského timeline a pak ještě výklad té porady, kratičkou knížečku. Můžete si objednat poradce. Když byste chtěli, aby vám někdo s tím pomohl, aby vás někdo provedl, objasnil vám různé věci, tak tady jsme třeba na Hradecku, tak prostě kliknete a objeví se vám jméno někoho, kdo vás tím projektem může provést. Ty poradci jsou právě teď školeni, bude jich ještě víc, až ten projekt se spustí v roce 2020. Jsou tu nějaké kontakty, je tu registrace. Vy ten projekt můžete udělat úplně jako individuálně, jo? Sami nebo se svojí třídou úplně bez registrace. Ale když se zaregistrujete, což je jako jednoduchý formulář, tady na to kliknete a ukáže se vám jednoduchý formulář, tak když se takto zaregistrujete, tak totiž pak se můžete stát součástí soutěže. Nebo takhle. Já ještě k tomu chci říct dvě důležité věci. Ten projekt se nedělá, ten, kdo ho bude dělat, tak ho nebude dělat proto, aby něco vyhrál. Jo, asi to chápete, že to není jako poslední cíl. Ta dobrá věc, která se bude uskutečňovat, jako už udělali v pilotáži, tam skupina vodních skautů vyčistila koryto jedné řeky nebo v jedné vesničce udělali zastávku Jana Amose Komenského, jo, namalovali krásně, dali tam piano, dali tam poličky a knížky a tak. Udělali to krásný prostě. Je to teda na malé obci, kde to nikdo neukradne, ale vy takovýhle nějaký projekt, ať už to bude cokoliv, na co vaše děti přijdou, tak zjistíte, že jako odměnou je ten projekt sám. Ale kdybyste chtěli, zaregistrujete se a uděláte ten projekt, napíšete o tom v tom formuláři odstaveček a třeba to vyfotíte, tak se objevíte na té mapě jako inspirace pro ostatní. To je jedna důležitá věc. A druhá, pokud přece jenom vaše děti budou potřebovat nějakou vnější motivaci, tak je tu soutěž, kde tři vítězné projekty budou jedinečným způsobem oceněny. Ta nejvyšší cena je, já už vám to teď můžu říct, protože už je to definitivně dojednáno,
pojede ta skupinka nebo třída, podle toho, kdo to bude, do Amsterdamu na 4 dny, kde máme partnerskou školu, která je nadšená z toho projektu a řekla, že ukáže té skupince to nejlepší z Holandska a samozřejmě se pojede do Nardenu podívat se do toho Komenského muzea. Tak to je, když kliknete o projektu. Uvidíte, že je tady nějaký komiks, protože těch věcí lidských je 7, tak je tu 7 témat zpracovaných z Komenského života. Já vám to za chvíličku ukážu ještě na tom webu, teda přímo v té knize. Jo, takže tam komiks, je tam timeline, jsou tu ještě nějaké bonusy, na to se můžete podívat. A teď pojďme se podívat přímo na tu knihu. Když na ní kliknete, otevřete ji, tak to vypadá opravdu skoro jako kniha. A tady po straně máte nabídku, to je 7 věcí lidských. Vzdělanost, rodina, politika, víra nebo spiritualita, média nebo jazyk, komunikace, umění a podnikavost. To je 7 věcí lidských v Komenského poradě. Ke každé té věci lidské, jo, tím takovým tím neuralgickým bodem lidstva, tam, kde se to hýbe, kde se to otáčí, kde se děje něco podstatného, kde se formuje lidství, tak ke každému tomu tématu vidíte, není tu mnoho textu, ale nějaký text tam je jako vysvětlení úplně, chápete, z 1600 stran vytáhnout to podstatné, co vlastně říká Komenský ke vzdělání. Pak je tady ten komiks, jo, konkrétně třeba tady, když na to klikneme, tak je tady epizodka ze života Komenského, když mu bylo 12 let, asi to víte, zemřeli mu oba rodiče a dvě sestry na nějaký mor pravděpodobně a pár let, asi 3 až 4 roky, si ho posouvali z rodiny do rodiny příbuzní. A moc o něj nikdo nestál, protože hladový krk navíc v těchto těžkých dobách, kdy se všelijak, no prostě v těžkých dobách, takže Komenský najednou nemohl chodit do školy a musel pracovat, aby jako si zasloužil vlastně tu postel a stravu tam, kde ho ubytovali. A on jako stařec na stará kolena vzpomíná, jak mu tenkrát došlo, jak je pro něj vzdělání vzácná věc. Tak jenom jako mimochodem prostě je tam takováhle epizodka z jeho života. Pak jsou tu nějaké citáty, takové ty nejhezčí, nejzajímavější. Já vám třeba jeden pustím. Takový je příští věk. Jak jsou vychováváni příští jeho občané. Poznáváte hlas Roberta De Nira a Sylvestra Stallone. Pavel Rýmský nám krásně namluvil ty citáty. A pak tam vidíte 2 videa, která můžete pustit svým žákům a studentům. Jedno video obvykle bývá od někoho staršího, kdo něco dokázal v té dané oblasti, a pak od někoho mladšího, kdo něco dokázal v dané oblasti. A můžete o tom diskutovat, přemýšlet. Obvykle to jako zbuzuje pěknou debatu. Každý z těch řečníků nakonec vlastně podtrhává nebo sděluje, předává divákům něco podstatného z toho, co Komenský vlastně tenkrát řekl. Takhle to je u každého tématu. Jo? Když se podíváte na rodinu, když se podíváte na politiku, já vám pustím třeba ještě 2 videa vám pustím. Jedno z té rodiny, možná jednu interpretační, to je důležitá věc. My jsme vlastně přemýšleli, jak těch 1600 stran jako z jakého zorného úhlu, z jaké perspektivy to,
to vykládat, nebo co z toho vytáhnout, jo? Když před vámi leží takovéhle množství, co je to nejdůležitější. A tak jsme ke každému tomu jednotlivému tématu četli a četli a přemýšleli, až jsme s celým tím naším týmem, který to připravoval, identifikovali, co je to vlastně podstatné. Ono je tam toho hodně, jo? Ale musíte sdělit takovému teenageru nějakou jednu srozumitelnou věc. A tak třeba dávám jako příklad tady na rodině, že jakoby to důležité, co tam Komenský říká, je odpuštění. Jo, to téma rodina, vztahy, jo, mezilidskost, je zřejmé, že jako lidé si jako se k sobě máme někdy velmi hezky, velmi dobře. Je to radost, že můžeme být spolu. Není dobré být člověku samotnému, ale taky si hodně ubližujeme. A když si ublížíme, co potom? A tak tohle téma, tenhle motiv jsme vlastně chtěli potrhnout. No tak se podívejte třeba jedno video na tohle téma. Jsem Veronika Kašáková a vyrůstala jsem v dětském domově 16 let. Nebylo to lehké dětství, ale když jsem si uvědomila, že důležité je odpustit, propustit minulost a mít pochopení ke svým rodičům, osvobodila jsem se. Rodina pro mě hlavně znamená můj bratr, který je hrdinou mého příběhu. Odpustila jsem rodičům. Pochopila jsem, že nejsem soudce, že neznám jejich kroky a jejich důvody. A to mě osvobodilo a já jsem konečně šťastná. Tak, takhle ukázka k jednomu z těch témat. Ještě kliknu na jedno, když už máme toho Marka Ebena. On nám namluvil to úvodní video, ale protože je vlastně umělec, herec, tak zvolil ještě k jednomu tématu. A tak jsme mu předložili jsme před něj všechny ty myšlenky, co Komenský říká k umění, ke kultuře, ke kráse a k ošklivosti. A jeho okamžitě zaujalo tohle. A tak poslouchejte, co vlastně předává studentům. Tak já jsem Marek Eben. Chci vám říct, že ten Komenský si o tom světě nedělal vůbec žádné iluze. On byl přesvědčen, že ten svět v podstatě nestojí za nic, ale celý život se usilovně snažil ho zlepšit. On se asi zlepšit dá. I umění může zlepšit svět. A může to být různý druh umění. Jestli vám můžu doporučit, dělejte pokud možná nějaké pěkné umění. Protože když budete dělat takovéto hnusné, depresivní umění, taky je to umění, ale ono to do vás vleze. Dřív nebo později to do vás naleze. Je lepší dělat nějaké krásné umění, něco, co lidi třeba trošku potěší nebo povznese, protože to do vás totiž naleze taky. Takže je to nachystáno, ten web je k dispozici, je pro kohokoliv, ať už s registrací nebo bez registrace, je vám to k dispozici jako učitelům nebo vedoucím nebo komukoliv. Když se zaregistrujete, budeme samozřejmě rádi, protože uvidíme, co se kde podařilo. A přiznám se vám, že jsme to 3,5 roku chystali, tak jsme tak jako mírně rozechvělí, jak to dopadne. Protože je možné, že se na té mapě budou rozsvícet projekty, co kde kdo dobrého vykoná a že se to bude šířit a že se může spustit nějaká úžasná lavina dobrých věcí, které prostě se stanou v naší zemi. A už to dokonce překlápíme do angličtiny, že by to mohlo být i pak mezinárodně. Protože popravdě tohle není jednorázová akce. To nemusí se odehrát jenom v roce 20, to může pokračovat pak klidně dál. Říkali nám učitelky, které učí v 9. třídách,
že pro deváťáky po přijímačkách tohle prý bude k nezaplacení. Jo, protože po přijímačkách už se toho moc s deváťákem udělat nedá, ale když je projekt, který jako je motivuje k tomu, aby se rozhlédli a vytvoří příležitost udělat něco dobrého, prospěšného, takže to prostě na člověka funguje. Tak a já bych teď vám teda chtěl dát malinko přivonět k tomu Komenskému samotnému. Cože on to v té poradě vlastně říká k těm 7 tématům? My je nestihneme všechny, ale alespoň některé naznačit, co ten Komenský tam vlastně říká. Já musím stát tady, abych to mohl ovládat. Tak mě to mrzí, že jsem od vás daleko, ale aspoň si to malinko posunu. Tak. Pojďme na to. Jo, a hlásím dopředu, že potom bude samozřejmě čas k otázkám a k rozhovoru. Cokoliv byste se chtěli zeptat, tak vám rád zodpovím. Takže tedy fakta, která jsem už vlastně řekl předtím, jenom je stručně naznačím tady takhle vizuálně. Pro nás asi důležitá je ta otázka, cože to jsou ty věci lidské. Taky jsme si to už malinko naznačili. Já to proklikám rychle. Komenský říká, že to jsou 3 věci. Jo? On řekl vzdělání, náboženství nebo spiritualita a pak řekl politika nebo správa společnosti. Tohle je, co říká v úvodu, ale ve skutečnosti tam má těch věcí lidských víc. A aniž by to on možná sám tak pojmenoval, tak těch věcí lidských tam má prostě 7 a krásně se o nich rozepisuje, někdy se teda trošku opakuje, protože ono mu to mezi tím 2x schořelo, tak to musel přepisovat a prosil přátelé, aby mu to jako od někud poslali a rekonstruoval to. Jako je to svým způsobem k neuvěření, že ten člověk nestratil. Umíte si představit, že přijdete o práci, na které děláte 40 let? On nejprve teda říká, že padl na zem jako mrtvý, nechtěl jejíž povstat, ale nakonec povstal, někdy to bylo po roku 1756 a dokončil to. Tohle je důležitá otázka. Co je tedy v nepořádku? Hned na úvod Komenský říká, půjde o nápravu. Jo? Má se něco napravit a napravovat je možné jenom to, co je v nepořádku. Tak teda, co je v nepořádku? Škoda, že nemáme víc času, třeba tak semestr. Já to se studenty mám na semestr, tuhle celou prezentaci a diskutuju s nima, bavíme se o tom, pojmenováváme ty věci. Teď na to není čas, takže já vám prostě povím, co říká Komenský. Tady to mám taky pro studenty. Jestli nevíte, kdo jsou to Aerosmithi a že zpívají There is something wrong with the world today, jo, je něco špatně s tímto světem a já přesně nevím, co to je, tak na Aerosmithy zapomeňte. Možná znáte Marka Ztraceného, který vlastně v roce 2016 má podobný pocit a vyspívává ho, že jako s tímhle světem není něco v pořádku. A teď co? Co to tedy je? Komenský říká, že náš problém je v pojmu úzus a abúzus, užití a zneužití. My totiž máme vynikající potenciál. Jo? Člověk se narodí a rodí se rovnou s potenciálem k tomu být lidský. Jo? Máme prostě úžasný potenciál. Máme rozum, máme city, máme vůli, máme morálku, máme estetiku. Jo? Dokážeme dělat takové věci, jako je ústřední topení a raketu, kterou vystřelíme
na měsíc, ale taky raketu, kterou vystřelíme na bližního svého. Jo, rozumíte mi? To je to, co Komenský pozoruje už tenkrát. Všechno, čím disponujeme, umíme užít dobře, krásně, pak je to radost, skoro by se dalo říct ráj na zemi, dokážeme vybudovat, ale také to dokážeme zneužít a pak si zařizujeme takřka peklo na zemi. Proto tam používám tu ilustraci anděla a démona, jo? Rozumíte tomu. Komenský říká, tohle je teď věta jako hrom, jo? Ohromná věta, velmi důležitá. Klíčová teze porady. Věci lidské nejsou docela v pořádku, ale nejsou docela ztraceny. Tohle je nesmírně důležitá věta a její důležitost nahlédneme, když uvážíme alternativní polohy. Co on to vlastně říká? On neříká, že věci lidské jsou naprosto v pořádku, že jsme úplně bez vady, že jsme dokonalí, perfektní. Tohle neříká. Kdyby to říkal, tak říká, jsme něco jako supermani, to je asi pojem, který on by nepoužil, ale řekl by andělé. A on říká, že jsme anielům podobní, ale teda nejsme úplně andělé. Něco v nás je jakoby úžasného, hodnotného, důstojného, vznešeného. Umíme krásné věci, to je pravda, ale nejsme úplně andělé. Někdy umíme být skoro jak démoni, říká. Zlí, nebezpeční, záludní, zákeřní, prolhaní, vzájemně si nebezpeční. Ale Komenský říká, ale nejsme úplní démoni. Jo, všimněte si, věci lidské nejsou úplně v pořádku, ale nejsou úplně ztraceny. Kdyby jsme byli úplní andělé, dokonalí, tak popravdě žádnou nápravu nepotřebujeme. Logicky. A kdyby jsme na druhou stranu byli úplní démoni, úplně zlí, naprosto už jako zlomená hůl nad lidstvem, nemá to smysl, nemáme žádnou budoucnost, tak jako nějaká náprava, nějaký zápas, úsilí o to, aby jsme byli lepší, aby to tu bylo žitelnější, tak taky nemá smysl. Ale ten Komenský říká, my nejsme ani andělé, nejsme ani úplně démoni, my jsme spíš něco jako, ať mi odpuste, je to taková jako ilustrace, mírně za vlasy přitažená, ale my jsme bytosti, které jsou tak trošku obojí. Tady glum, poznáváte gluma, to byl původně jako vlastně dobrý tvoreček, jo? Hobbitek Smígl se jmenoval původně, ale pak jakási moc, síla, jo, to byla síla toho prstenu, která tam, víte, co reprezentuje, ho zkazila a on nám zglumovatil. Zkazil se. Mně se ta ilustrace moc líbí. Mám dojem, že Tolkien chtěl říct v podstatě totéž, co o pár let později řekli tvůrci této postavy. A představte si, že ten Komenský říká, člověk je jediná bytost, která může upadnout v nečlověka. Tady to mám, ten proces toho upadání v nečlověka jenom tak jako v ilustracích. Ivan, chlapík s vynikajícím potenciálem, silák, jo, pamatujete, jak ty kije hodil a jak ty loupežníci se diví a říkají, ten chlapík musí mít sílu a ano, to je přesně to, co chtějí říct. Mimochodem latinsky potencia znamená moc. Takže Ivan je chlapík s velikým potenciálem, ale použiju Komenského pojem, trpí samosvojností. Do sebe zakřiven, do sebe zahleděn, sám sobě patřiti, sobě se líbiti, sobě nadmíru hověti, svým bůžkem se dělati. To je samosvojnost. To vidíte s tím selfie zrcátkem, jak chodí po světě, nevidí nikoho jiného než sebe, neposlouchá jedinou pedagožku svého života, maminku, která mu udílí rady do života, nevnímá ani krásné ženy, vidí jenom sebe.
A Komenský říká, no tím, jako tou sebestředností, samosvojností, tak trošku trpíme všichni. A ona nás znetvořuje. Jo? Když ten potenciál, který máme, neužíváme k blahu společnému, ale jenom je to pro mě, je to o mně, jsem zaneprázdněn jen sebou, tak dopřejte tomu, pohádka disponuje urychlovačem času, že jo, kouzlem. Takže to urychlí a řekne, víte, co se stane z člověka, který, kolik bylo Ivanovi, tak 25, 30, dopřejte mu dalších 50 let života a stane se z člověka, u kterého nebude kultivována samosvojnost, se z něj stane netvor. Bytost nelidská. Nevhodná pro manželství, nevhodná pro lásku, jak říká tahle krásná ruská pohádka. A představte si, ten Komenský opravdu říká, že člověk je jediná bytost, která může upadnout v nečlověka. Úplně přesně, jak v téhleté pohádce. No a tady otázka pro nás zní. Dobře, jestli s člověkem je tenhle problém. Mám úžasný potenciál, ale co si ho kazí, takže já kromě toho, že ho někdy užívám, ho častokrát taky zneužívám. A to mě znetvořuje, to mě zneličťuje, tak existuje z toho nějaké východisko? Jo, je nějaký happy end? Čeká lidstvo nebo lidskost nějaký jako vynikající konec, dobrá budoucnost? Takové to a žili šťastně, jedli, pili, hodovali a jestli neumřeli, tak dodnes. Sice se to nahrává, ale tady se vás zeptám, to mě zajímá. Vyhlížíte lepší zítřky? Víte, co je zajímavé? Naprostá většina studentů, co mám, nevidí vůbec pozitivní budoucnost. Že by jako jsme měli ještě čekat, že to bude naopak. To, co nás čeká, je nějaká globální katastrofa pravděpodobně. Buď se nějak vybijeme jako kultury a náboženství mezi sebou, nebo si zařídíme nějakou ekokatastrofu, nebo je to ozonová díra, vám řeknou. To, co nás čeká, je ozonová díra. Jo? Nebo nějaký jiný problém, chaos, fake budoucnost, tomu říkají. To je to, co nás čeká. Moc žádný happy end nevidí. Ale to nic, necháme to teď stranou. Vy jste tady možná, protože ještě nějakou naději máte. Tak se pojďme podívat, jakou naději měl Komenský a jestli se na to dá nějak navázat. Tohle je těch našich 7 témat, které máme projít. My všechny neprojdeme, projdeme možná 2-3, jenom aby jsme to ochutnali, jak ten Komenský smýšlí. Tak pojďme se podívat na politiku. Politika, věci veřejné, správa věcí veřejných. Prý to plyne z bytostné potřeby řádu, pokoje, harmonie, bezpečí. Můžete si ho představit, jak je vám libo, jo, tu harmonii, to bezpečí, ten pokoj, klid. Možná si řeknete, co tohle, že je základem politiky? Ale Komenský říká, ano, politik nebo správcové lidu mají svůj mandát, svůj úkol, své poslání. Všechno to dělají proto, aby jsme my, normální lidé, mohli si zatopit v krbu a dát si kafičko s čokoládou. Aby jsme měli harmonii. Uvažte opak. Když to politici nedělají dobře, tak se válčí, tak se zabíjí, tak je násilí, tak je utrpení, bolest, zlo. Jo, to je opak špatné politiky. My vlastně všichni bytostně toužíme po pokoji, jo? Žít v pokoji, žít ve zdraví, v harmonii, jo? Mít tyhle ty možnosti, nebát se svého souseda,
ať už který bydlí vedle vás fyzicky, nebo vedlejšího národa. Pro Komenského je to v podstatě to, o čem tady mluví, je rajský stav. Jo? V ráji, jo? V té původní harmonii, to takhle bylo, že jste si prostě mohli v klidu sednout a nemuseli jste se ničeho bát. To je prý fundamentální lidská potřeba dle Komenského, bez které se neobejdeme. Když není naplňována, tak trpíme. A tak říká, to ano, takhle to s námi je, ale pojďme se na to podívat, uvažme ten stav věcí veřejných. Asi poznáváte defenestraci, vlastně moment, který významně ovlivnil Komenského život, protože tím začala 30letá válka, kterou on si vlastně celou protrpěl. Tak jak o tom Komenský mluví? Pozoruje neřád na všechny strany. Já to s dovolením nebudu číst. Jednak to tam pak mám v textech pro vás a jednak se na to můžete podívat na internetu. Prostě říká, je to špatně. Chováme se někdy hůř jak zvířata. To i ty zvířata dodržují nějaká pravidla nebo nějaké principy, ale my se chováme někdy hůř. Tady je ten moment, zase to nebudu číst, ale tenhle moment ještě zmíním a ještě se ho dotknu, že člověk myslí na sebe, na své blaho, své dobro, bez ohledu na blaho celku. A pak ještě jeden takový jako citát, který vybírám, to je takový jako sociální, ukazuje jeho sociální vnímavost, jak někteří říhají přesycením a jiní škytají hlady. A to je špatně, jo? To je v politice špatně. To by měl politik zařídit, aby to tak nebylo. Tak, a položí si na úvod svých úvah o politice tuhle otázku nadčasovou. Jaké politické uspořádání je nejvhodnější ještě s dodatkem vzhledem k lidské povaze? To je důležitý dodatek, protože uvažte, cože to teda říká o naší povaze. Kdyby věřil, že jsme úplně dobří, v pořádku a bez vady, tak jakou vládu potřebujeme? V podstatě žádnou. Jo? Není potřeba nás, aby nás kdokoliv ovládal, protože jsme dobří. Budeme si vládnout dobře sami. Kdyby jsme byli zlí, prolhaní, všetci by jsme kradli, tak jakou potřebujeme vládu? Naopak velmi silnou. Jo? Je to rozpětí mezi slabou vládou a silnou vládou. Podívejte, Komenský o tom přemýšlí takhle krásně. Zase moje ilustrace, berte s rezervou, jsou spíš pro mládež. Pokud vám nebudou nic říkat, protože jste buď ty filmy nebo pohádky nebo tak neviděli, nečetli, tak to ignorujte, jenom pojďme po tom obsahu. Potřebujeme silné vůdce, jo? Pak se tomu říká aristokracie. Otázky, jenom vznáší otázky. Nebo snad potřebujeme jediného vůdce, pak by se tomu říkalo monarchie. Nebo si snad můžeme vládnout sami, což je demokracie, tomu všichni rozumíme. Které uspořádání je nejlepší? A než ho zodpoví, tak říká, všem třem uspořádáním hrozí nebezpečí. Aristokracie se může zvrhnout v oligarchii, monarchie se může zvrhnout v to, co jste už naznačovali, v nějakou diktaturu, tyranii, a demokracie se může zvrhnout v anarchii, přesně tak. Já věřím, že vy rozumíte všem těm pojmům, ale pro své studenty mám potřebu to ilustrovat. Vůbec neříkám žádný politický statement, jenom jsem napsal v Google oligarchy v angličtině a tohle bylo první, co na mě vyskočilo. Pak jsem napsal diktatura nebo tyranie a vyskočil na mě film Diktátor, jestli jste ho neviděli, tak je to legrace, ale když pak tam dáme jako skutečnou osobu,
tak už to taková legrace nebývá. Ale ten film si z toho legraci dělá. No a když napíšete Anarchii, tak na mě vyskočil poslední díl Planety opic. Anarchie může mít různou podobu. A co Komenský netušil, ale já mám potřebu to tam dodat, je, že demokracii kromě anarchie hrozí ještě jedno nebezpečí, a totiž mediokracie. Přestože on se fenoménem médií, jazyka, komunikace, sepisováním knih a korespondence mezi učenci v Evropě, hodně se Komenský tím zabýval, ale teda neměl potuchy, že jednoho dne může nastat tohle. Že si obvykle nějaký oligarcha, ono to s tím souvisí, koupí média a v rámci demokratického systému, jo, protože ten musí být zachován, když je po něm poptávka, vypadá jako, že to demokraticky funguje, ale ve skutečnosti je to ovládáno skrze média. Není to můj pojem, jo, to je některých sociologů a filozofů, kteří se tím zabývají, že prostě dneska máme spíš než demokracii, nebo blížíme se k mediokracii. Tak a teď jsme u toho tématu, které jsem už naznačil. Když Komenský přemýšlí o politice, tohle je jedno z jeho ústředních, jak bych to řekl, lamentací, jeho nářek. On je totiž myslitel celku. A to uvidíte i později, třeba v kapitole o vzdělávání. On neustále přemýšlel o celku, protože mu bylo jasné, že blaho jedince není možné bez blaha celku. Já to ilustruju studentům obvykle takhle. Někdo by snad věděl, co to je za palác? To je v Bukurešti, v tom Česku v palác, ale jaká nevím přesně, jak se jmenuje. Já taky nevím, jak se jmenuje, ale je to on, je to palác Nikolaje Čaučeska. To jste dobrý, že to víte, to málo kdo ví. Tak takhle on si žil, diktátor vlastně, no a takhle žil jeho lid. A není to prostě dlouhodobě udržitelné. A popravdě nemusíme hned brát takovýhle extrémní příklad, jo, kdy jeden člověk žije v luxusu a blahobytu na úkor druhých. To stačí, abyste měli souseda, který topí plasty nebo jinými odpady a zamořuje vaše okolí. Blaho jedince v tomhle případě je jasné. Mít teplíčko, mít ho rychle a mít ho zdarma, pokud možno. To je jeho blaho. Blaho ostatních jde do kytek, abych to řekl slušně. A kdyby jsme to udělali všichni jedinci, že by jsme zatopili těmi plasty, tak to je úplně zřetelné, že prostě to se nedá žít. Tohle Komenský opakuje znovu a znovu. Říká králům a velmožům a knížatům, nemůžete prostě jako hrabat si pro sebe bez ohledu na ten celek, protože za chvíli nebudete mít co hrabat, jo? Když to schrabete všechno. Nebudete mít z koho vykořisťovat, abych tak řekl. Takže to je důležitý princip. No a pak má kapitolku naprosto úchvatnou. Jaké že jsou předpoklady dobrého vládce? Vládcové to budou vždycky. Buď si je nějak volíme, nebo jsou nějak ustavováni. Ať už se tam dostanou jakkoliv, tak on říká, pojďme přemýšlet o tom, kdo má vlastně tu kvalifikaci, aby mohl ostatním vládnout. A poslyšte, co říká. Nejprve takové axiomy, jo? On vždycky začíná pěkně od podlahy, od fundamentů, tak zafilozofuje a říká, nikdo není v situaci, že by nad ním nebyl ještě někdo další, kdo mu vládne. Nikdo na téhle planetě není v takové situaci, ačkoliv by někteří možná velmi rádi byli tím vrcholem, tím bohem skoro, jako po kterému se podřizuje všechno.
A vždycky to budou takový tací, kteří si to budou uzurpovat, ale ve skutečnosti jste vždycky někomu nadřízení a někomu podřízení. Jo, někdo je vám dán do péče, do správy, musíte se o něco starat, o něco pečovat a zároveň se někomu zodpovídáte z toho, o co se staráte. Za druhé, další axiom, vypozorovaný po staletí, je to tak, že dostanete-li jakoukoliv moc k dispozici, ta moc má moc kazit charakter. A absolutní moc, víte jak? Absolutně. Takže to může být i malinká žabomyší, kterou najednou dostanete někde na pracovišti nebo v kolektivu nebo v parlamentu. Dostanete malinkou moc a ta moc prostě má moc kazit. Čím to je? Přemýšlejí o tom dneska sociologové, psychologové. Vlastně je to zajímavé, že téměř nikdo, natožpak instituce, která nemá já, ale platí to i o bytosti, která má já, tedy je osobou, ví o sobě a uvědomuje si sebe, téměř nikdo, když dostane do ruky nějakou moc, nedokáže, neumí, není mu to přirozeně vlastní, že by si řekl, hele, mám nějak moc moci, měl bych se omezit, měl bych se limitovat, měl bych se umenčit. Naopak, každý, kdo dostane do ruky moc, tak chce pak ještě trošku víc a pak ještě víc. Zvláště sociologický problém u institucí, protože tam není žádné to já, které by si to řeklo. U člověka je alespoň nějaká naděje, že si to řekne, ale u instituce to tak není, takže zjišťujeme, že když instituce dostane moc, tak se nikdy už neumenčí. Vždycky se jenom do budoucna trošičku rozšíří a pak jakoby to bují a nevíme si s tím rady a obvykle to řeší až revoluce. Takže to je zajímavá věc kolem moci, už Komenský si toho všiml. A protože to takhle je, tak vladař má být prověřen životem, vzorem ve statečnosti, zbožnosti, ukázněnosti a pravdivosti. Pokud ten člověk se neukázal nejprve jako že je příkladný, tak vůbec tam nemá být, vůbec ho nevolit, vůbec ho neustanovovat. Vladař je minister, to je v překladu služebník. Je to služebník lidu, má být pro svou pospolitost tím, čím je slunce pro svět. Takovouhle používá ilustraci. No a pak říká slavnou větu, že vládnout druhým smí jen ten, kdo umí ovládat sám sebe. Kdo sám sebe neovládá, jak bude moci ovládat druhé? Dodává k tomu citát, myslím, od Seneky, imperare sibi maximum imperium est. Ovládat sebe jest největší moc. A tak říká, chceš mít moc, chceš vládnout, dám ti království. Kraluj svému srdci. A pak, až dobře budeš královat ve svém srdci, můžeš královat jiným lidem, jiným srdcím. A hned k tomu dodává velmi jaksi prozíravý postřeh, no jo, ale kdo umí úplně bez zbytku ovládat sám sebe? A odkazuje se na biblického apoštola Pavla, který lamentuje v epištole Římanům, chci konat dobré, jo, já vím, co je dobré, abych to chtěl dělat, ale zjišťuju, že nemám vůli. Nebo někdy mám a někdy nemám. Že to nedokážu pořádně. S čímž máme asi všichni zkušenost, kolikrát už jsme si řekli, tohle už neudělám, tohle už neřeknu, tohle už nebudu pít, nebo takhle už se nikdy nepřejím a podobně, jako, nebo na Silvestra máme různá rozhodnutí a zjišťujeme, že ta naše vůle je slabá. A že jako vlastně úplně beze zbytku dobře, dokonale se neumí ovládat nikdo. A na to Komenský dělá teda závěr. Jaký z toho může udělat závěr, když nejprve řekne,
druhým smí vládnout jen ten, kdo umí ovládat sám sebe, a hned zápětí řekne, no ale to vlastně pořádně neumí nikdo. Znamená to, že by teda nikdo neměl vládnout. A rozpoznává, jsme jenom hlína, jo? Jsme jenom prach, v prach se navrátíme, nejsme dokonalí, nějakého vládce musíme mít, nebude to nikdy dokonalý vládce, ale kdyby to byl aspoň vládce kající, to jest ten, který je znalý těch svých, on řekne, hříchů, jo? To jest já chci se ovládat, jo? Já chci konat dobré, já chci sloužit, když už je mi dáno za úkol sloužit druhým, vládnout druhým, já to chci dělat dobře, ale zároveň při tom všem vím o své chatrnosti, o své nedokonalosti. Takový člověk je ten, který nejlépe splňuje kritéria, který se blíží těm kritériím pro dobrého vládce. Jedinec, který nikdy nic nepokazil, nikdy nic neudělal špatně, nikdy nic nepřizná, nemá dobrou kvalifikaci. Ten pravděpodobně neví o své slabosti. No a Kovinský říká, a to není samozřejmé, takové politiky si musíme vychovat. Já nechci provokovat, já to dám rychle pryč. A půjdeme na další téma. Myslím, že tam mám teď téma médií, ale možná se klidně zeptám vás z těchto témat. Politika, média, podnikavost, vzdělání, umění, rodina, spiritualita. Co by vás zajímalo nejvíc? Tak máme tady v pořadí tu vzdělanost, tak já nejprve vezmu vzdělanost a pak se dostaneme na tu rodinu. Východiska. Pro Komenského Pampédia byla, neboli vše výchova, vše vzdělání, byla naprosto ústřední. Já vám za chviličku vyložím proč, ale jako proč z hlediska jeho myšlení, jeho filozofie výchovy, ale kromě toho jsou tu ještě tyhle věci, proč to pro něj je důležité. No prostě pozoruje, že kdyby se dítě narodilo, necháte ho ležet. Nevezmete ho a nezačnete ho chovat, tak ho nevychováte. Jo? Musíte ho hladit, musíte ho opečovávat, musíte ho krmit, musíte mu věnovat péči a tím mu sdělovat, jsi důležitý, máš hodnotu, jsi někdo. Kdybyste ho nechali ležet ladem, tak jeho identita prostě zůstane nerozvinutá nebo velmi chatrná. Už tohodle si všímá. Pak říká, nebo spíš pozoruje v jeho době, že školy nebyly dílnami lidskosti, jak se on přál, ale mučírny ducha nebo robotárny ducha. A toho trápilo, nechtěl, aby to tak bylo. Takže to je jako další takový vnější motiv. A pak si jednoduše uvědomil, jak to souvisí s budoucností a říká, takový bude příští věk, jak budou vychováni příští jeho občané. A proto tomu musíme věnovat pozornost. Tak a teď je tady ta jeho celistvost, nebo holistika, bychom řekli současným slovem. Všechny knihy v té jeho poradě mají tuhle předponu pan, jo, vše. Vše výchova, vše jazyk, panglotia, univerzální jazyk, pan Sofia, univerzální moudrost, vše moudrost. Tenhle důraz na celek, že se to musí týkat nějak všech, je něco, co stojí za pozornost. On totiž říká, neustále opakuje takovouhle triádu, omnes, omnia, omnino, což ve výchově a ve vzdělávání jednoduše znamená, je to jenom slogan, jo? Musíme si ho vyložit. Všechny, všemu, všestranně. Odpovídá tím na tři fundamentální pedagogické otázky, které se řeší od nepaměti, totiž vzdělávat koho, čemu a jak. A ty odpovědi jsou vzdělávat všechny lidi, vzdělávat ve všem, čeho je třeba k dobrému životu a vzdělávat všemi možnými a vhodnými, to je s přirozenými prostředky. A podíváme se na to jedno po druhém. Tak nejprve všechny lidi. On řekne,
on se mnohokrát opakuje, říká to různými slovy. Jo. Takže jeden z těch pojmů, který se mi líbí, je, je třeba vzdělávat i celého člověka. A toho celého má na mysli ve dvou rozměrech, v sociálním a individuálním. Totiž nejprve všechny lidi jako prostě se koukne na lidstvo a řekne, protože všichni trpíme tou již zmíněnou samosvojností, já tady mám nějaké definice, ale to už jsem vám říkal předtím, tak se tím nebudu zdržovat. Všichni trpíme samosvojností, teda není to proto, že bychom, to někdy říkají, nebo se říkávalo za minulého režimu, že byl Komenský vlastně první komunista. To rozhodně úplně nebyl. Jemu nešlo o emancipaci jo, v tom moderním slova smyslu, jako aby všichni měli stejná práva. On říká, pojem jako všichni stejná práva, ten jako v 17. století ještě neexistoval. On tu svoji univerzalitu má zakotvenou takhle. My všichni vlastně máme nějaký problém. Příčina všech lidských motanin, jinudostí a zmateností je proto, že všichni příliš sobě hovíme, jsme takový ty Ivánkové z toho mrazíka tak trochu a proto je potřeba s tím něco dělat, přemáhat to. Jo, právě vzdělání vlastně přemáhá samosvojnost lidí. To je jako úplně jinačí koncept, než jsme zvyklí, ale řekl bych velmi jako podnětný. No a v tom teď od toho sociálního rozměru zazumujeme na jednoho jediného jedince, na jednoho človíčka a říká celého člověka, když se podíváme na toho jedince, tak co na něm vidíme? On řekne, je potřeba naučit ho, aby znal dobré, aby chtěl dobré, a aby činil dobré, což moderním jazykem pedagogickým vlastně je to, co se dočtete v každém úvodu do pedagogiky, je potřeba rozvíjet kognitivní složku, volní složku, konativní složku a ještě k tomu dodá to, co se už obvykle tolik v dnešních pedagogikách nedočtete, i když se nikdo nedívá. Jo, ta jeho věta zní, kterak učiniti, aby člověk znal, chtěl, činil dobré a to, i když se nikdo nedívá. A hned dodává, že taková situace ale neexistuje, protože toho, jenž zkoumá lidské srdce, obehloupiti nelze. Jo, chápete, on jako biskup jednoty bratrské vlastně říká, člověk je neustále v přítomnosti nejvyššího a tak jako není možné si myslet, že tady někde něco pokoutně udělám a nikdo to nevidí a pak zase přijdu před lidi a na oko před nimi se budu chovat nějak jinak. Ne. Jako dobře vychovaný charakter je charakter, který zná, chce a dělá, i když se nikdo nedívá. Ještě k tomu řekne krásné přísloví, že učenost bez mravu a zbožnosti je jako spona zlatá na pysku svině. Jo, jako tak neadekvátní, tak nevhodné, by bylo, kdybyste člověku, který je disponován k vědění i mravům, i spiritualitě, něco z toho vzali. Jo, je to stejně neadekvátní, bylo by to divné, asi jako kdyby vaše svině chodila s naušnicí v pysku. Tak, to bylo to první, jo, z toho pan. Celého člověka tedy učit všechny sociálně, všechny složky individuálně, pak řekne všemu. Čemu všemu? Tedy obsah vzdělávání, jo, kurikulum. Co se vlastně člověk má ve škole naučit? A teď tady je taková důležitá velmi důležité téma, které já vždycky jako přemýšlím, jak to přiblížit, aby to bylo srozumitelné. On totiž jednu z těch svých knih nazval Pan Sofia. Jo, je to, on, ta obecná porada má 7 dílů a jeden díl se jmenuje Pan Sofia. A tenhle ten díl
je rozsáhlejší obsahem než všechny ostatní díly dohromady. Takže pozor, teď přicházíme k něčemu důležitému. Věnoval tomu velikou pozornost, trošičku do toho teda zabředl a rozepisoval se do různých detailů, ale asi mu strašně záleželo na tom, aby v tomhle bylo jasno, co vlastně člověk potřebuje znát, jo, obsahově se naučit osvojit si, aby byl dobrým člověkem, aby se teda ta jeho lidskost dobře rozvíjela. A říká, ten obsah, jo, ta pan Sofia, ta vše moudrost nebo celistvá veškerá moudrost, neznamená, že znám všechno. To věděl už tenkrát, že není možné, jo, aby člověk znal všechno. Ale říká, znamená to rozumět smyslu věcí. A smyslu tím má na mysli opravdu jako konkrétní jednotlivou věc, jo, k čemu je tenhle stůl, jo, nebo k čemu je tohle či tamto, ale zároveň k čemu jsem já a k čemu je tento svět, jak to, že vůbec je. Jo, jsou tam takové ty tři základní filozofické otázky pojmenovány. Odkud přicházíme, kdo jsme, kam směřujeme. A říká, vždyť je to příběh, je to drama, řekne doslova slovo drama. Tento náš svět je jedno veliké drama. Byli jsme stvořeni, někdo nás chtěl, aby jsme byli. Pokazilo se to, jo, naráží na ten příběh Adama a Evy z ráje, kde se jako bohorovně vzepřeli Bohu a řekli, ne, my budeme bohové a teď si jdeme po svých, nazdar. A jo, vypravil se teda člověk do světa, se vybaven svou vlastní bohorovností, svým vlastním dobrem, a tak to dobro uskutečňuje a ono se mu to moc nedaří, proto je to drama, jo, je to zápletka, je to utrpení, je to boj, je to zápas, je to smrt. Ale jo, si to představte jako sinusoidu. Jo. Krásné stvoření, i viděl Hospodin, že vše, co stvořil, bylo dobré, propadne se to do zlého, ale nekončí to tam. Říká Komenský, je tu spasitel, je tu záchrana, je tu naděje, je tu možnost udělat něco se svou pokaženou přirozeností, napravit se, a to skrze pokání, že člověk si to připustí, že není v pořádku, vyzná to a díky tomu to teda nepropadá se do nekonečných hlubin, ale je tu naděje do nějakého budoucna. Směřujeme ke světu, on mu říká svět ideový, svět možný, kde to bude jinak, jo? Kde bude zase ta původní harmonie, dokonalost. Ten ráj, který byl ztracen, je ve spasiteli obnoven a můžeme proto vyhlížet do pozitivní budoucnosti. Takhle on to má odůvodněno. Na základě tohohle příběhu on je schopen vynaložit tu svoji neuvěřitelnou energii. Mě jednou chcípnul počítač po celodenní práci. Já myslel, že ho rozsekám. Já jsem přišel o asi teda 10 hodin práce, si vzpomínám kdysi na své disertaci. On přišel o 40 let práce. Někdy v srpnu píše dopis příteli, jak je zdecimován, že už některé věci jako jsou nenávratně pryč. A v říjnu píše, rozhodl jsem se pro slepování střepů. Jo? Zase to dám nějak dohromady. Jako neuvěřitelná energie, znovu a znovu. Je to proto, že prostě vidí, že tu jako je pro člověka naděje. Jo? Že to není ještě ztraceno. To, co jsem vám teď řekl, je tady nějak jako ve slovech. Já to s dovolením přeskočím. Vypadá to, jako by ta jeho pan Sofia byla encyklopedie, jo, kde vlastně se snaží postihnout všechno podstatné v tomhle našem světě, co člověk teda, čemu potřebuje rozumět, aby rozuměl tomu celku, kdo jsme, proč jsme, kam směřujeme. Ale on by nesouhlasil s tím slovem encyklopedie. Vyloženě to říká, že to, co zde píše, není encyklopedie, že encyklopedie je jako hromada dříví.
vedle sebe to nějak jako leží, třeba abecedně uspořádáno, ale to, co on píše, je jako strom živé. Jo? Má to kořeny, má to kmen, má to jo? Smysl, funguje to společně jako celek, nějak to na sebe navazuje. Tak to je ta druhá otázka. Jo? Bylo to všechny nebo celého člověka, všemu, co je potřeba, aby člověk rozuměl sám sobě, rozuměl světu a věděl, co je dobré, jak žít. A za třetí, učit všemi vhodnými, možnými, přirozenými prostředky. A tady musím představit takový jeho zajímavý pojem. V latině je to teda jedno slovo. Natura. Česky si s tím můžeme takhle pohrát. Tady jsem já, člověk, a mám nějakou náturu. Jo? Mám povahu nebo přirozenost. Tam je natura a tam má taky nějakou přirozenost. Takže vlastně je to jedna přirozenost. Natura. A panuje mezi tím harmonie. Jo? Ten svět kolem mě, ta přirozenost tam a ta přirozenost tady, Komenský někde jinde říká makrokosmos a mikrokosmos, mezi tím prostě panuje harmonie. Celá jeho didaktika, když se podíváte, těch 29 fundamentů nebo principů, je takhle založená, že on se podívá do přírody, jak tam něco funguje, třeba jak příroda nevyhání ptáče z hnízda dřív, než se mu posílí křídla, a vydedukuje z toho princip pro pedagogiku a řekne, tak ani na žáčka nemůžete nakládat látku, pro kterou ještě nejsou připraveny jeho oudové nebo jeho mysl. Nebo, jo, prostě z toho, jak funguje příroda tam, vyvozí, jak funguje příroda tady. Přirozenost. Dobrý pedagog prý tuhle harmonii vidí a hledá. Kouká, rozhlíží se, dobře naslouchá, jak funguje přirozenost světa a vidí z toho principy pro přirozené zacházení s člověkem. A pak mu z toho vychází opravdu pedagogika, kterou můžete opatřit přívlastky jako přirozená, harmonická nebo nenásilná, jo, nezneužívat, nezacházet s tou lidskou přirozeností tak, aby jí to křivilo nebo nějak lámalo nebo bylo proti přirozenosti. Častokrát mluví o pedagogice buď jako o umění, jo, že to je ars, opravdu umění, ne v nějakém estetickém slova smyslu, ale jakási schopnost zacházet věcmi v souladu s jejich přirozeností. Tenhle výrok zní asi možná záhadně. On ho ilustruje zahrádkou. Jo? Že pedagog je jako zahradník. Přijdete k tomu a je to pole neorané. Jo? Je to divočina. Ale má to ten potenciál, že z toho můžete udělat něco krásného. A nebo ještě jinak ta přirozenost, co to znamená? Bude to teď znít strašně filozoficky, ale snad to se mnou vydržíte. Věci mají svoji ontologickou podstatu, nebo prostě přirozenou podstatu. A když s nimi zacházíte v souladu s tou podstatou, je to paráda, krása. Všechny to baví, všem se dobře v tom žije, dobře se to děje. Když jednáte proti té přirozenosti, a teď ať je to úplně cokoliv, studenti mi vymysleli příklad, který používám od té doby, protože mně přijde takový jako vhodný. Prý, jestli by se dal lahváč otevřít brýlemi. Asi ano, že? Nevím, jestli zrovna těmito mými brýlemi, možná při troše šikovnosti taky. Asi ano. Ale faktem je, že brýle ze své podstaty nebo přirozenosti nejsou určeny k otevírání piva. K tomu je určen nástroj, který má tu přirozenost. Jo?
Chápete tu ilustraci? Úplně stejně, jako je nepřirozené teda otevírat pivo brýlemi, je nepřirozené zacházet s člověkem, a teď to Komenský řekne, násilně. Jo, jako člověku je dána jednou vůle, tak ji nemůžete znásilňovat. Nemůžete ji lámat. Spíš ji získat. Ať se zamiluje to dítě do té matematiky, nebo chemie, nebo v jeho době to byly jiné předměty, jo, ale získat to srdce, získat tu vůli, spíš než ji zlomit. Když budete dokopávat, když on říká, když on neřekne teda dokopávat, ale já to tak řeknu, budete-li chtít dokopat člověka do království nebeského, tak ho tam nedokopete. Ale když se zamiluje do toho dobra, jo, do té krásy, do té pravdy, tak to pak jde samo. A říká, vždyť ani nejvyšší nás jako nepopohání bičem do svého království. Tak jak by mohl učitel, jak by mohl rodič, vychovatel. Tedy, když se zachází v souladu s tou přirozeností, tak je to pak přirozené, harmonické, radostné. Takhle by se to mělo dít. Nám to možná přijde triviální, ale v jeho době se prostě jako tou rákoskou fakt bylo úplně jako běžně a nebyla to radost ve škole, nebyla to radost ve výchově. Já s dovolením systém školství úplně přeskočím. Vy ho asi znáte, on prostě navrhl ty stupně všechny od klína mateřského až po akademii, dokonce pak ve svých pozdních textech, jako je právě obecná porada, doplnil tyto tři školy ještě. V didaktikách svých raných měl tyto čtyři stupně škol a v Pampédii, tedy v obecné poradě, ještě doplnil školu dospělosti, školu stáří, školu smrti. Úžasně o tom přemýšlí. Jako někdy je nazýván zakladatelem celoživotního vzdělávání, ale to je úplně jako není stejný koncept jako dneska. V podstatě celoživotní vzdělávání je o jakési rekvalifikaci, abych se mohl uplatit na trhu práce. Pro Komenského to je spíš tak, že ten potenciál stát se lidským, rozvíjet se v lidskosti, anebo upadat v nečlověka, v nelidskost, ten tu je prostě se mnou po celý život. A já můžu být děda jednou a budu krásný děda, kterého budou vnoučata milovat a za kterým budou rádi jezdit. A nebo můžu být nerudný dědek, jehož lidskost někde zakrněla kvůli něčemu, že se pohádal před lety kvůli dědictví nebo nějaké jiné pitomosti a od té doby s nikým nemluví, jo? Nebo něco takového. Komenský říká, celý život se máme přibližovat k tomu lidství, ke kterému jsme povoláni. No, beru si z toho otázku, jakou školu máme my dnes, jakou chceme, jakou umíme. Mnoho z toho už umíme a víme, co říkal Komenský, ale některé věci vlastně stále se nám nedaří. Ještě vydržíte jedno téma, tu rodinu. Jeho přemýšlení o rodině je taky překrásné. Nejprve axiomy, jako vždycky. Komenský pojmenuje základní východiska. Opět, možná vám přijdou triviální, takové jako to přece ví každý, ale sledujte to, úplně samozřejmé to není. Tak zaprvé řekne, a asi tušíte, odkud to má, není dobré člověku býti samotnému. Za druhé, když už teda nejsme sami, jo, stane se, že jsme rodina, tak dobří rodiče milují své děti a pečují o ně. To je přece samozřejmé, ne? Nebo ne? Za třetí, dobré děti poslouchají své rodiče a ctí je. Třetí axiom. Prostě fakt. Jo. Takhle to je, pokud je to dobré. Všimněte si, že tam je pokaždé
Jo, dobří manželé, dobří rodiče a tak. Dobří manželé se vzájemně milují a spolupracují na Božím díle, říká Komenský. Se omlouvám za ten obrázek, ale mě to prostě přišlo dokonale. To je opravdu, to je současný obrázek někde z Rumunska, myslím, nebo z nějaké takovéhle země. A pak řekne Komenský, ale ne, vždycky to funguje. Máme spory, máme hádky, nectíme se a tak dále. On o tom, jo, taky děti někdy nejsou miláčkové k pomilování, ale je to s nimi na zabití. Naše lásky nemají věčného trvání, jak si slibujeme. A začne pojmenovávat problémy a říká, totiž ne každému je dáno se dobře narodit. Hned to začíná prý z kraje. Čímž nemá na mysli nějaké jako prenatální či postnatální medicínské problémy, ale říká, ne každému jsou děti drahocené poklady Boží. Jemu jo, on to vidí takhle, jo, že to dítě je posvátné v podstatě, že výchova je svatá věc, jo, vzácná, důležitá věc, protože, a tohle je důležitá věta, ti noví občánkové, to miminko, co se narodí, je bytost, která má žít věčně pro Komenského. A bytost, která má žít věčně, teď to uvažte jenom tak jako, jestli máte sci-fi trošičku, sci-fi mysl. Víte, jak dlouhá je věčnost? Jestli na věky ta bytost v sobě bude mít něco zlého, tak z toho bude peklo. A jestli to teda má být bytost, která žije věčně, která prostě takhle byla narozena, k tomu je povolána, jemu to smrtí nekončí, to je potřeba jako říct jasně. Jestli si to představuje jako, že člověk se narodí a žije a žije a žije pár let tady na zemi a během těch pár let se má stát něco s jeho charakterem, aby jednoho dne byl připraven pro věčnost, která má být teda harmonická, krásná, božská, rajská, dokonalá, no tak potom to úplně všechno to mění, co budete s tím dítětem a pro to dítě dělat, a popravdě i sami se sebou. Když prostě předpokládáte, má to nedozírné důsledky, jestli předpokládáte, že jsem tady jenom na chvilku a to moje dítě taky. Nikdo ho tady nechtěl, prostě se to stalo, je to vedlejší produkt náhody a času, není v tom nic osobního, za chvíli to zase zanikne, stejně tak jako celý tenhle náš vesmír. To je úplně jiný pohled, než když se podíváte a řeknete, tohle je bytost, která má žít věčně. A aby z něj nebyl jednou démon, ale něco jako anděl, jo, něco jako prostě něco božského, tak s ním budete úplně jinak zacházet. No, ale nedaří se nám to. Říká, manželé si bývají nevěrní, mužové pijáci, ženy prostopášné, děti bývají zanedbávány jak v mravech, tak ve zbožnosti. Tady máte prostopášnou ženu, to je současná z Kuby, ale tady je ukázka dobové rytiny. Vidíte, jak tam ta žena pro šňupování tabáku zanedbává dítě. A Komenský k tomu dodává, přemnohé rodiny nejsou nic než chlívky prasečí a stáje dobytčí, kde se nestarají o nic než o krmení břicha. Není žádné pravé svornosti, věrnosti a ctnosti mezi manželi, mezi rodiči a dětmi. Takhle konstatuje prostě ten neblahý stav tehdejších rodin, vztahů, lásek, jo, a lidí. Ještě než si řekneme, jako co teda s tím, když se nám to takhle nedaří, tak dá se s tím něco dělat. Tak ještě ale, když je ve vztazích, má nějaké jako zajímavé postřehy. A jeden z nich je,
že prostě si člověk má zvolit dobrou manželku. Muž si má zvolit dobrou manželku. Neříká teda nic o ženám o tom, jakého by si měli volit manžela, ale asi se na něj nesmíme zlobit. V jeho době prostě ženy knihy nečetly. On to píše prostě pro muže. Určitě by ale ženám dobré manžely taky přál. A taky by měl co říci, kdyby prostě to tak bylo tenkrát nastaveno. Takže volba dobré manželky. Pokud jste neviděli Killa Billa, tak jedině dobře pro vás. Můžete si představit jakoukoliv jinou normální nevěstu. Tak jakže má vypadat? Má mít, představte si, Kamenský vážně říká 5P, respektive řekne 3P a pak ještě dodá dvě ostatní takové návdavkové. Má být prý počestná, jak jinak, pobožná, jak jinak, a prozíravá po vzoru přísloví Šalamounova, což tam cituje. A pak dodá, věřte, nevěřte, že je-li to možné, a tohle je důležitá větička, je-li to možné, pokud to není možné, no tak OK, ale je-li to možné, tak by také mohla být pěkná a peněžitá. Zase nesmíme se na něj zlobit, teda tomu pěkná všichni rozumíme asi. Fakt nevím, co by psal o mužích. To zajímalo by mě to, co by psal o mužích, ale že má být peněžitá, tenkrát fungoval normálně institut Viena. Dneska už tomu tolik nerozumíme, protože to, že dneska jsou jiné poměry, ale tenkrát to prostě bylo jinak. Takže je-li to možné, ať má i tyhle vlastnosti. A pak má ještě kapitolku zajímavou o rodičovství. Nerozepisuje se do jako velikých detailů, protože hodně o tom mluví v kapitole o výchově. Tady teď spíš jako kouká na ty rodiče, na toho muže a ženu a říká, bez dětí by byl konec rodu. Kdyby snad lidé nemohli nebo nechtěli mít děti, byl by to konec rodu. Ale nějak to jako zvlášť nerozvádí, protože by ho ve snu nenapadlo, že by mohlo nastat, že by někdo nechtěl mít děti. Což uvažte, jak je to jako aktuální vlastně. Ale má takový jako zajímavý postřeh, jako takový sociálně vnímavý, že ne všem rodičům, respektive manželům, je dáno stát se rodiči. Jo? Prostě asi se to stávalo i tenkrát. A tak jim k tomu hned říká, ale to není konec světa, to nevadí, máte jeden druhého. A to není málo. Jo? Už to, že máte jeden druhého, není vůbec málo. A mají si o to více takový manželé projevovat náklonost a lásku. Jako zajímavý postřeh, jak byl vnímavý. No a teď ten závěr, který jsem popravdě naznačil už předtím, kde se člověk potká s člověkem, tam je to jenom otázka času, kdy si ublížíme. Umíme se k sobě mít hezky, umíme se milovat, a to i v manželství, ale není možné si neublížit, a to protože prostě jsme takové komplikované povahy. Kdybychom byli jenom andělé, tak to bude dokonalé manželství, ale že jsme něco jako ti Glumové nebo Ivanové, tak prostě si ublížíme. A k tomu Komenský říká, a to se nedá napravit jinak než láskou, ale dodává jí takovou jakoby jakost, takovou kvalitu. Jaký druh lásky? Asi tušíte, odkud to má. Je to láska, která nehledá svůj prospěch, nepočítá křivdy, nemá radost ze špatnosti, nechlubí se, není domýšlivá. Taková láska vytrvá, i když ostatní věci pominou. A ještě k tomu pak dodává ten princip odpuštění. Rodina, kde se milují tou láskou, že on, slyšíte to, vědomě navazuje na ten princip agape, jo, to je láska vydávající se, ne láska toužící jenom pro sebe, ale ten druh lásky, kde když ublížím tomu druhému, tak protože miluji, tak
se nezabejčím a neřeknu, až děti si taky něco. Což je typická reakce, když já něco udělám, tak vyčtu tomu druhému něco jiného. Ne, to je, tenhle druh lásky je prostě ten, který je připraven ke smíření, připraven k odpuštění. A Komenský říká, takové manželství má budoucnost. On vlastně u každého toho tématu se ptá, jaký druh bytí má budoucnost. Tedy jaká politika má budoucnost, jaké vzdělání má budoucnost, jaká média, jaká mají být, aby měly budoucnost, aby jako byly dlouhodobě udržitelné, žitelné. A zrovna tak u té rodiny, u vztahů, co má budoucnost. A říká, má to budoucnost jedině tehdy, když tam bude ten princip odpuštění a princip té lásky, která nehledá svůj prospěch. Já to nedělám pro sebe, ale proto, aby jsem mohl nějak posloužit tobě. Uzavřeme. Mírně kriticky. Já jsem vám už řekl, že to má 1600 stran. A já bych vám teď chtěl malinko poodhalit, v čem je problém. On nebyl grafoman, to ne, že by jako si nemohl pomoci a prostě psal a psal a psal, ale Komenský měl jeden zvláštní dar a já se vám ho teď pokusím tady graficky znázornit. Podívejte se, budeme se jakoby nořit, jo? Budeme zoomovat, jestli mi rozumíte, přibližovat se od obecného ke konkrétnímu. Tak Komenský začne veliké úvahy, jo, pansofické úvahy nad smyslem všeho. To všechno rozčlení na několik světů. Jo, svět, tady to máte latinsky, svět možný, svět archetypální, svět intelektuální, materiální a tak. My se zaměříme pouze na jeden z nich. Jo, svět, myslím, že se mu říká ano, svět lidské dovednosti. Tak jsme se z těch několika jako obecných témat, kde ohledává prostě smysl všeho, fakt jako takhle široce začne, svět lidské dovednosti, ten se dělí na různé dovednosti. Jo. Dovednosti, jak se uměle zabývat principy těles, rostlinami, živočichy a tak dále. My se zaměříme na lidskou přirozenost, ta nás zajímá. Dovednost ovládat lidskou přirozenost člení na těchto pět věcí, somatotechnie, matetika, to jest ovládání těla, ovládání učení se, ovládání učení někoho druhého a tak dále. My se zaměříme na tu somatotechnii, ta je přece zajímavá, jak se člověk sám sebe jako ovládá, jak užívat své tělo, aby to bylo dobře. A rozdělí to na umění žít dlouho, umění žít zdravě a umění žít bez obtíží. Podíváme se na jeho zdravovědu. Umění žít zdravě rozčlení na kapitolku o životosprávě, o klidu, o odívání, o tělesných cvičeních a lékařství. Mě zajímají ta tělesná cvičení. Podíváme se na tělesná cvičení a tam řekne, je třeba cvičit jednou za hodinu a ke každému má stránku, jo, jako co a jak se má cvičit. Každodenně, týdenně, dlouhodobě. Podíváme se na to každodenní. Každodenně prováděná cvičení jsou. A teď konečně citát. Ráno, když staneme, máme si protáhnout všechny údy, přecházet sem a tam, učesat si vlasy, umýt si ruce a obličej, kloktat, vykašlat hlen, který se usadil v krku. Chápete to? Ten člověk od pansofických úvah nad všehomírem se osmi zoomy pod kapitolkami dostane k tomu, že vám vysvětluje, že ráno si máte vykašlat hlen. Proto to má 1600 stran. A to je něco, za co bývá samozřejmě kritizován. Neuvěřitelná obšírnost. Někdy se také mluví o utopičnosti, že to je nevyvážené, jakože, že měl teda si říct, dobře, pojednám nějaké jedno téma, ale
On pojednává všechna témata a navíc témata od těch největších až po těch jako úplně až k tomu hlenu prostě. Jo. Dekretovost, říká Jan Patočka, to je možná pojem, který ještě vyložím. Jak on si to vlastně představoval? Že napíše bychly o 1600 stranách, dá to takhle Lidstvu a řekne, přečtěte si to, Lidstvo si to přečte, řekne, aha, a napraví se. Jako, chápete, dekret, jo? Dekret je výrok, výnos. Takhle to je, řeknete, a když to takhle je, tak to tak budeme dělat, ne? Nebo to funguje jinak s člověkem? Jo? Jako, co vlastně způsobí, že se člověk změní ve svém postoji, ve svém způsobu žití? Že tam je ta nevědeckost, jo? Když se podíváte na jeho fyziku, na jeho chemii, nebo spíš alchymii, a další věci. On byl sice nesmírně zvídavý a četl nové objevy. Asi víte, a na tom webu se dočtete epizodu z jeho života, jak koupil Koperníka. Koupil originální spis. Koperník napsal, že v té době to bylo takové jako hořlavé téma. Komenský tomu nerozuměl. Jak to může říkat, že se to slunce nehýbe, když se evidentně hýbe, ale koupil toho Koperníka, aby se dozvěděl, jak to opravdu je, jak to ten nový takřka kacířský vědec říká. Mimochodem utratil za to všechny svoje peníze, co dostal od Žerotína, Karla staršího Žerotína, šlechtice na studia, takže musel jít pěšky z Herbornu nebo z Heidelbergu až na Moravu. Ale v baťušku měl Koperníka. Jo? Tak jako na jednu stranu ho chválím a na druhou stranu třeba toho Koperníka nepochopil. Takže to nepřijal. A další jiné věci. Jo, napsal traktát proti vákuu například. Protože vákuum nemělo tehdy úplně nejšťastnější definici. To je totiž místo, kde není nic. A to přece není možné. Vždyť je tady doktrína Dei omnipresentia, jo, Bůh je všude přítomný, tak nemůže existovat vákuum, to je přece jasné. Jo, a takže chápete, jako je tam spoustu dobově podmíněného. Jsou tam i jako mírně totalitní rysy, když to čtete detailně, tak on tam opravdu přemýšlí o tom zavést. Takhle, když ho budeme chtít číst pozitivně, tak tomu budeme rozumět jako sociálka. Jo, neexistovalo nic jako nějaká sociální služba a on v jedné části té své porady navrhuje instituce od obecních, největších a dokonce až mezinárodních, jo, od akademií věd přes pak dílčí až dozorce nad manželi například. Jo, že vám bude chodit do rodiny nějaký dozorce a bude se ptát, tak co, dobrý, všechno, jo, a děti v pořádku. My se dneska už umíme představit i negativní stránku toho. Takže má tam všelijaké rysy, o kterých se dá diskutovat jako problematických, ale uzavírám s Patočkou. A přece má místo v našem světě, se domnívám. A ještě jeden citát od vynikající komenioložky Jaroslavy Peškové. Komenský je velký nejen svými odpověďmi, ale především svým tázáním, které dokázalo vyjádřit klíčové problémy dne. Jo, on položil správné otázky. Možná se nestotožníme se všemi odpověďmi, ale položil otázky, které jsou výzvou do dneška. A já teda jenom naznačím, možná jsou to otázky, jako, protože si je klademe už dlouho, tak nám přijdou samozřejmě, ale co vlastně dělá člověka člověkem? Jo? Co je podstatou našeho lidství? Jsme dobří, nebo jsme špatní, nebo jsme něco mezi tím? Podle toho, jak si na to odpovíte, tak potom budete s tímto světem i sami se sebou zacházet. Jak se lidskost výchovně formuje? Znovu, to souvisí s tím, jestli jste přesvědčeni, že je člověk vlastně kus hmoty
anebo jestli je něco vznešeného, důležitého, důstojného, podle toho s ním budete zacházet. Kam směřujeme? Jo? Jaká je naše budoucnost? Jak harmonizovat blaho jedince a blaho celku? Do dneška řešíme. Jo, my zadotujeme španělského zemědělce, který produkuje pomeranči, a on zlikviduje africký trh s pomeranči. Chápete? Jo, my naše blaho, malinkaté naše blaho, si nějak utvoříme a ono to naše blaho likviduje ty kolem nás. A oni se pak snaží k nám dostat na člunech, protože tam nemají živobytí. Jo, to je jako jenom jeden střípek z té složité mozaiky. Ale to je do dneška aktuální. Jo. Jak to udělat, aby jsme se neměli dobře jenom my tady? Protože když se budeme mít dobře jenom my, tak pravděpodobně je to na úkor někoho, kdo dřív nebo později na tom bude tak špatně, že bude to naše blaho ohrožovat. Takže jo, to je pořád aktuální otázka. Jak vypadá skutečně dobré funkční společenství lidí? Jak vypadá ta budoucnost, která má ta společnost, která má budoucnost? Jo? Politika, která má budoucnost, škola, média, spiritualita. A nakonec otázka nejdůležitější, jak se na takové společnosti podílím já. A to je vlastně ta otázka, kterou bychom chtěli konfrontovat žáčky a studenty v našich školách v roce 2020. Myslím, že jich je 1,8 milionů dohromady všech. Kdyby se podařilo aspoň 50% z nich jako zasáhnout a vznést jim tuhle otázku, aby o tom začali přemýšlet, a kdyby se alespoň ještě částečku z nich podařilo přivést k tomu, že by se zvedli a našli by nějakou věc, kterou by mohli udělat ve svém regionu, tak bychom to považovali za skvělý úspěch.